Ahoj všichni, máme tu další stream. Rozhodl jsem se znovu oživit vlastně sérii Trackmania. Nedávno jsem tady vysílal tu novou a dohrali jsme ji poměrně rychle. A tak jsem se rozhodl vrátit ke starším titulům. No a rozhodl jsem se začít tím mým nejoblíbenějším a zároveň taky nejrozšířenějším dílem, a to je United Forever. A ten nám určitě zabere mnohem víc času než jenom 3 hoďky. Každopádně tady je prostředí 7. Takže je toho rozhodně mnohem víc na ježdění. Takže čeká nás to hodně. Já jsem si teda vytvořil nový profil, jelikož na tom svým hlavním už to mám všecko jaksi odježděný. A tohle je čistě offline, takže pokud byste chtěli, abych dal i online hru, není problém, akorát bych musel přepnout ten svůj hlavní profil. No, já to... Jo, dobrý, běží to. Já to teda nebudu okecávat a pustíme se rovnou na to. Vlastně celá ta hra se tady dělí na 3 sekce, že United kampaň, Nations kampaň a Star Trek. To bylo přidané vlastně později až formou nějakého updateu. Už si nepamatuju přesně. Každopádně Nations to jsou vlastně závody ze hry Trackmania Nations Forever, jelikož to je hodně taková osekaná základní verze, která je zdarma. United je placený a v něm je i ten Nations obsažený. Tam je čistě stádium prostředí. United a Star Trek jsou všecky. No, já to vezmu postupně, takže začneme United. A tady máme ještě vlastně 4 typy závodů. Závody jsou klasické časovky, prostě odjet z bodu A do bodu B co nejrychleji. Plošiny tam v principě stejný, ovšem s tím rozdílem, že se nejede na čas, ale na počet pokusů. Čili že vlastně každý restart od checkpointu, ne vyloženě od začátku tratě, naštěstí, se vám započítává a čím vlastně a vy vlastně vaším cílem je odjet to na co nejmenší počet pokusů, ideálně jenom na jeden, pokud chcete zlatou medaili. Akrobacie, tam zase děláte různý kaskadérský kousky, máte na to určitý časový limit, ve kterém vlastně musíte nahrát co nejvíc bodů a pak ještě dojet do cíle. Že v případě, že vám ten čas dojde, tak vám začnou ty body ubývat, takže je potřeba se nezdržovat. No a puzzly, to je v podstatě to též co závody, ovšem s tím rozdílem, že máte většinou rozmístěný pouze start, cíl a checkpointy. A tu dráhu si musíte postavit sami, tak aby vlastně jste mohli projet co nejrychleji ten úsek. Což je docela náročný. No, jak jsem řekl, vezmu to postupně, takže začnu klasickými závody. Tady ty vlajky, to jsou obtížnosti. Takže vezmu to zase postupně, bílé jsou nejjednodušší. A vlastně pro každé to prostředí je tady 5 jíst. Vlastně stadion, ostrov, poušť, relí, zátoka, pobřeží a moje nejoblíbenější hory, neboli sníh. A já to vezmu od začátku, takže začneme stadionem. Jo. Jdem na to. Vždycky na začátku před startem si volíte ducha medaile, který představuje tu určitou medaili, se kterým chcete jet. V případě, že se vám podaří projít vlastně ty 4 obtížnosti, odemknete si tu černou, tu nejvyšší, tak už se vám tady objeví i čas autora. Do té doby je skrytý. Každopádně já se budu snažit jet vždycky na zlato. Thank you.
ještě jednou. Dobrý dopad. Máme zlato. Tak jdeme na další. O ty autorský se zatím snažit nebudu, to když tak až to projdu celý, tak bych se to mohl popisovat. Ani nevím, kde všude se mi je na tom hlavním profilu podařilo překonat. Ale teďka na to prdím. Přesně o vteřinu. To se jen tak nepovede. Sice jsem to dal, dám ještě jednou, protože ten náraz mě tam mrzí. Zkusíme to znovu. Mám autorskou. Pěkný. Tak jsem porazil vývojáře. Tak jo, jdeme dál. Jsem se lekl, že trefím sloup. Ježiš. Špatně jsem zabočil.
stadion máme dokončený, aspoň teda první obtížnost. Tak jdeme na ostrov. Tyhle ty závody jsou nejšílenější, protože to auto je neskutečně rychlý. Uvidíte sami. Tu druhou zatáčku. Dostal jsem i autora. Trackmania United, it's on Steam. Trackmania Nations is free.
ještě jednou. This is not new game. I don't remember what requirements have, but this game has a few years, so you don't need the best performance. GT. It should be enough. Try and you will see. Ostrovy máme a teď jdeme do pouště. Na poprvé autora, to ujde.
Asi mohl být začátek, zkusím to ještě jednou. Další autorská melodie. Tak já přes něho nevidím. A jdeme na rally.
Tak, to bylo takové trochu klidnější a teď přichází zátok a to je zase už trochu divočejší. Čau Denisy, ne. Tohle je Trackmania United, ta je placená. Trackmania Nations je zadarmo. Že Nations obsahuje pouze jedno prostředí a to je stadion. A United jich má 7. A mám právě koupenou tu United. A jinak vítej na streamu. Teď nás čeká pobřeží. Tohle prostředí opravdu nemám moc rád, jakož to auto se strašně blbě ovládá. Tak uvidíme, no.
Cože? Nemyslíš? Ještě jednou bez toho nárazu. Aha, jsem se dostal do driftu. Ještě jsem ho porazil. Ale zkusíme to ještě jednou. Thank you.
už bylo lepší. Můžeme jít dál. Jo, a už tam zbývá jenom sníh. Tohle prostředí mám nejradši. Sakra, na druhou stranu. Škoda. To je zase moc. Tak já vždycky letím moc doleva. Dobrý. Jo. Přesně 16 sekund. Dobrý. Ještě mám autora. Ježišmarja, já nesnáším let. Tak, tím máme hotovou celou bílou obtížnost. To bylo tak na rozehřátí. A teď už tam začne pomalu přituhovat.
Narazili jsme tam oba. Špatný dopad. No tady ve hlině se to občas stává. Zase špatný dopad. Zase. Dobrý, máme hotovo, tak jdeme dál. Ještě jsem dal backflip. Vždycky na tom samém místě. Už to bylo trochu lepší.
jsme zase na ostrově. Na ostrově. Moc, mohlo by to být lepší. Jsem to ještě jedno.
A sakra, strop. Zatím to jde snadno. No tak, ty těžší drati teprve přijdou. Sakra, letím přímo mezi ty cíle. Ale dobrý, ještě jsem to srovnal. Ještě dám, ale... Ještě jednou.
narazím. Docela dobrý, ale zkusím to ještě jednou. Toho závěru je tam škoda. Zase letím mezi. Úplně stejně. Tak tohle se nevidí každý den.
by se to zajet líp. Přeletěl. Thank you.
to bude do lampy. Dobrý. Ale povedlo se. Konečně. Můžeme jít dál. Medailema celkem dobře. Se vlastně o ně ani nesnažím. Zatím. A sakra! O, ten checkpoint je hned tady. Thank you.
Víte, co je zajímavý? Že vždycky, když začínám vysílat, tak nikdo nevysílá, ale jakmile začnu, tak začnou i všichni ostatní. Teď mi to vyhodilo už asi 5. upozornění. Další autorská medaile.
No a druhou obtížnost máme hotovou. Tak je na řadě modrá, neboli třetí. Jdeme na to. Ježiš, tam je díra. Znevším. Někdo mi volá. Má smůlu. Pěkný trik, ale stálo mě to zlatou medaili.
podsouval jsem tam. Máme to. První skoky. Thank you.
úžasný. Tak krásně, že se mi to nedaří.
Neviděl jsem aj moc. Ale dobrý. Skok byl aj zbytečně velký, už jsem ztratil dost času, zkusím to ještě. Vteřiny.
do toho konce, to může být lepší. Ten skok se zdržel, ale nevadí, jdeme dál.
Myslím, že dodělám ještě ty C-čkový tratě a tím dneska skončím. Jsem neměl.
Fuh, tohle mi už dalo zabrat, ale mám autorskou medaili.
dobrý. Thank you.
už tam bude jednodušší.
tu třetí obtížnost. Červenou čtvrtou si už necháme na jindy. Já se teďka podívám, kdo vysílá. Dobře, tak já vás pošlu k Devilish. Tak ji tam aspoň pozdravte. Jo, já se s vámi tady pro dnešek loučím. Děkuji všem, co přišli ke mně na stream. No a zase někdy příště. Ahoj.